Čau lidi, vítám vás u dalšího random vlogu, tentokrát v práci. Právě sedím v traktoru typu SES-4-4-1 Setor Proxima, já vám to ukážu. A teďka natočím, já spíš nastartuju motor, takže teď bude střih. Dáme. Teď jsem se mě vytočil motor, takže prosím, poslouchejte nádherný zvuk. A teď vám ukážu jízdu, kousíček.
Tak a jsme tu. Teď se zrovna nacházíme na poli, protože musím zase odházet pedny, zase to také ukážu. Padu za ruku. Jo a za mnou máme káru, za plenou to, kterou dáváme pedny a odvážíme to chladilny. Tak. Tak jo, pokud se vám tento vlog líbil, rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete být informováni o dalších videí, tak rozhodně hoďte odběr, pokud ještě nemáte, tam máte zvoneček, aby vám nic neuniklo. A chtěl bych poprosit, že bychom mohli překonat 70 odběratelů, protože už se fakt těším. A potom za dlouho dáme 100 odběratelů. Opakuj, 100 odběratelů. Tak jo. Loučím se s vámi a čau.